Dámy a pánové, naším dalším hostem je Ondřej Měšťák. Pan Ondřej Měšťák je lékař, stejně jako jeho pan otec, to je slavný jméno. Já jsem vám tady přines takový dárek, silikonový implantát, abyste si taky šáhnul, s čím pracujeme. Nevím, jestli to není spíš pro Emanuela, děkuji. Ono to je příjemný, když to mačkáte, je to takový relaxační balonek. A to jste hodnej, že jste mi to přines. Oni se dávají většinou po dvou, takže tady máte... Tak to je jedno pro mě, ne? Ne, teďko je to moje. Dobře, OK. Teď je otázka, jestli se mi bude chtít s vámi povídat. Takže tohle jsou dva implantáty. Mm-hmm. To je kus vlastně sample. Co to tam je napsaný? No, tam no tady je napsaný, že to je neimplantovatelný. Aha, no, protože tohle nejde implantovat, protože to není sterilní. Vy jste to někde... No to musí být zabalený ve sterilním obalu, do kterého ho hendáme. Čili tohle už je jenom na hraní. To je na hraní, na ukázky. A, ale jinak to je váš obor vlastně. I pana otce, i váš, že jo? Vy vlastně, že nám opravujete ňadra po operacích, i bez operací, jak si jako důsledek lékařského zákroku, i jenom když tě být krásný. Mm. Na to se používají tyhle implantáty. Na to se používají. No. Především, co mě to připomíná, ale... Vůbec nevím, co? Emanueli, zkuste si to. No, ale... To je příjemný. Bratí, no, no, příjemný. No tady jste také nejisté, ale... No. Ne, ale vy vlastně to dělal váš pan otec a děláš, jo? Ano, pořád, bohužel. Vy jste se to učil od něj? Učil jsem se určitě operace prsů primárně od něj, od začátku vlastně, když jsem začal trénovat plastickou chirurgii, tak jsem s ním pracoval na klinice. Aha, no a dneska už jste vlastně samostatný chirurg. Samostatná jednotka a spíš spolu nejsme na sále, protože už to trošku jiskří. No tak to chápu. Mezi generacema. No to je problém, a tatínek má svoje zvyky, které jsou nepřekročitelné. A některý blbí synové to nehodlají pochopit. No, to znáte. Já to znám, ale taky operuju, no. No tak to zná každý otec, každý syn, že jo. Ale na druhou stranu vy jste taky pomáhal, jsem koukal, že jste byl v Jordánsku, že jste pomáhal v rámci chirurgických zákroků těm lidem v Sýrii, že jo, nedávno. No byli jsme v Jordánsku na humanitární misi, kde jsme operovali oběti syrského konfliktu. A tam vlastně kdy jste tam byl? Kdy? Před dvěma lety. Před dvěma lety. Pak jsme vlastně, se nám podařilo začlenit plastickou chirurgii do programu MEDAVAC, což je vládní program, právě lékařský na pomoc například těm lidem. Oni mají programy různě po světě, v různých zemích, i na Ukrajině měli program a i v Jordánsku, kde pomáhali místním lidem obětem syrského konfliktu, ale tam jezdil kardiochirurgický tým, který dělal kardiochirurgické operace. A oni vám vlastně ty lidi zraněný v Sýrii vozili do toho Jordánska, do té nemocnice, kde jste? Tam se vybírali v Sýrii, třídili lékaři bez hranic na hranici ze Sýrii. Aha. A my jsme byli v Amánu, což je asi 50 kilometrů, myslím, tak od hranic ze Sýrii. A tam vozili ty specializované případy, jak chirurgický, ortopedický, tak i plasticko-chirurgický. Tam bylo hodně velký spektrum, hlavně poranění kostí a měkkých tkání, které jsme řešili. A to musí být tak si přechod z toho vašeho baru takhle do toho Jordánska a pak zase zpátky poměrně náročný, psychicky, ne? To bylo to, ale člověk se vlastně rychle otřepe, tam to byla úplně jiná realita, ale já jsem vlastně zpátky jel přes noc, ještě jeden den jsem byl v Jordánsku, letěl jsem, ráno už jsem byl na ambulanci, jo, na Bolovce. To je 3 hodiny, 4, ne? No, myslím, že to je asi 6 hodin, no. To je pravda. Ještě s přestupem, no.
Ale dá se to tak stihnout, že večer jste byl ještě v Jordánsku a ráno už jste byl na Bulovce. Na Bulovce, na ambulanci a tam jsme řešili úplně něco jiného, takže z začátku mi to přišlo zvláštní, ale člověk si zvykne, přizpůsobím se těm místním podmínkám rychle. A váš pan otec byl prý specialista, nebo je pořád na nosy? Na nosy, ty dělá hodně, no. No. A vy jste u něj ještě nebyl. Mám se stavit někdy u něj, jo? Můžete učinit. Vysmát se ve dveří. A říct, pořád lítám po ulici. Jsem čet, že teď ženy si taky nechávají dělat na pohlavních orgánech nějaký úpravy. No, to si nechávají hodně dělat. Tam je spousta... To je jako trendovka, jo? No, v Americe teďko to je víc trendy. Víc trendy než ty prsa třeba. Opravdu? U nás k nám to ještě nedošlo. Cože? K nám to ještě nedošlo. Ne? A co jako? No, tam se třeba zmenšujou malý stický pisky a zvětšujou velký. A jak to jako dopadne? Záleží, kdo to dělá. A proč to dělá? No, aby se cítili líp, no. Oni prostě s tím mají nějaký problém. Blbě předtím. Cítěj, no. Oni to vnímají. No, do toho se muž úplně nemůže třeba vžít, ale... No, muž asi ale úplně ne. To... ne. Ale jako chápu, že třeba někdy má některá žena pocit, že by měla někde nějak vypadat jinak, ale tohle... Hmm. Taky. A pak má jako dobrý pocit, jo. Takže vlastně ji poznáte, když se to povede, takže... tak jo, tak je nadšená. Takže ji také poznáte na ulici. Jde rozjařená ženská. A jseš předělaná, viď? Čili bacha na rozjařený a veselý. No, nebo naopak, že jo, ty. Právě to už to mají udělený. No právě. No. A jak se tomu říká odborně? Labioplastika. Labioplastika. Hmm. Abych se neptal, jak hulvát, že jo? Ne. No ne, takový ty se spotkem, nebo takový to, ne. Ale labioplastika. A to je jako všecko, co se týká téhle oblasti? No je tam víc věcí. No tak dobře, tak jako labioplastika je tahle to, co jste popsal. Mm-hmm. Pak se třeba zvětšuje G-bot. G-bot? Když se neví, jestli je? O tom se vedou dohady. Ti se, a vy ho zvětšujete? Já. To je dobrý kšeft, ne? No, ona dělá se to tak, že údajně se ta žena musí najít sama. A pak ji vezmete úterkou přes břicho. A ona přilíte nadšená domů s novým Géčkem. Ale ne Mercedesem. Počkejte, ona si ho musí najít. Hmm? Řekne, tady je. Hmm? A vy ho zvětšíte. Já ne, ale nějaký doktor. Nějaký doktor. No. A je to poznatelný, že je ten bod zvětšený? Já nevím. Tak vy Géčka neděláte ještě? Ne, nebo? Ne, ještě neděláme. Jak jste říkal, ta lobotomie, ale bylo to jinak. To dělají neurochirurgové, lobotomy, to... my děláme labioplastiku. Labio, no lobotomy je to do hlavy, ne? No. Tak vám vycucnou mozek, a tohle no. To, to je to samý, ale dolem, že jo? No. A ještě něco, takový trend novej? Co pod paždí, to zatím? Co myslíte, jako? No jestli se tam něco pocení? Neděje, nebo tak? No tak to se ošetřuje hodně, no. To botox se tam píchá, aby se lidi nepotili. Tam se dává botox. Depilace se dělá. Všet má ruce dělají... takhle pořád a nepotí se. No taky ne, nemůže být tu ruku nedostane k němu, tam pořád fouká, no tak. To je dobrý nápad, tam dám botox a... Tak to funguje, no. Jo, a... to jako když já nahuji, tak budu mít zady travý zuby, pak nebudu kousat. No, kožeři tam depilujou a teď je nový přístroj v Americe schválený, který opravdu funguje, FDA, který odstraní to pocení úplně. Čili končíme s pocením. Jo. Jenom v podpaží nebo komplet? No, kde si vyberete, no. Je kde to, si vyberu? No, ono to funguje na bázi mikrovln ve správné vrstvě kůže a ono to zničí tam ty potní žlázy, takže... Zemřete teda v 33, ale úplně nespocené. Suchoučkej. Jako trout. A prosím, to jsou hity úplně, co mě říká. A ještě něco? No. Ještě něco. Mě to úplně fascinuje. Co ještě tak, no?
No ne, tak mě fascinuje, že v podpaždě... Jako v té kosmetické chirurgii, myslíte, jo? Ne, mě to je jedno. Mě fascinuje to podpaždí, jak je to aktivní oblast. No to je hodně, no. Jo. To je velký hit. To je na stránce, která se zabývá plastickou chirurgií, tak je to úplně nejvíc trendy slovo, název tady toho přístroje, který odstraňuje to podpaží. Opravdu? Odstraňuje podcení z podpaží. A vidíte, mě to napadlo jen tak? No. Já měl na trendy čuch. A ještě něco? Brady. Brady, na to teďko zase vyšla firma taky v Americe a už to se dobře zůstane k nám s injekcí, která odstraňuje podbradek. Dá se injekce a podbradek zmizí. Na jak dlouho? Já s tím nemám zkušenosti, ale říkají, že na dlouho. Jo. Tak to já odevřu sbírku pro prezidenta republiky tady. Já možná, ale... no. Čili podbradek, to je injekce. Pojďme dolů, dál. Prsa, to je jasný. Tam to lítá, máme tady. No to je uklidňující. Je, já jsem vám to říkal, je to příjemný. To je dobrý. Co dál? Břicho, u mužů pivo zůstává zatím, ale jinak u žen tuk jako takovej se odstraňuje. Už se zase blížíme k tomu penisu pomalu. Ten víme, ten se zvětšuje a tam se to celý předělává. Dobrý, když se zvětšuje, třeba ten člověk ho přestane cítit. No teď si představte, no. Že se sejde ten s tím předělaným, že necítí, tato no. Zas má udělaný, že to má jinde, nebo co. A teďko se sejdou takovýhle dva od vás ústavu. A chtějí mít dítě, hele. Tak jako, já bych jim řekl, dítě vám udělám jaký z botoxu, tady mu nakreslí očička, hele. Ne. Já to se stát nemůže, že by to no, neříkejte. A oba ještě si odkládají nějaký orgány, hele, při to. No a dobře, a teďko, nohy. Stehna. Nohy. Kolena. To se dávají totálky, no už. Totálky, no. To není estetika, to je funkční, že jo. Kolena, kotníky. To a nožky. A nožky, a to jsme v Japonsku. Jsme prošli všechno. A oči třeba, nemyslím tohle, ale dovnitř jako už. Dovnitř, no. Změnit barvu. No to... To dělají očaři asi, no. V tom jo. Já se tolik nevyznám, ale určitě mají třeba, my jsme spolupracovali s filmou, kde jsme vyvíjeli hydrogely na takový expandéry tkáňový, na rekonstrukční chirurgii, ale ty teďko dělají v kamenných žehrovicích i čočky, které sami akomodujou. To znamená, že sami zaostřujou, což je taková novinka. Jo, co ale... dělají foťáky, dělají vám oči. Přesně tak, no. A vidíte tam tu mřížku taky pořád? Asi si můžete zvolit model. Si zvolím jako jemným přiblížením, anebo si zmačknu knoflík. Ostřím na bod, nebo na sadu bodů. A můžu si udělat i transfokaci, mírnou. Ořízním mi to na 16,9. Čili už děláte, už se dělají samoostřící takovýhle. No a ty nosy tam jste bezradný pořád dál teda. To ano. Vy umíte jenom pršáčky, jako i ty rovňáčky, ne? No, je rovný nosy děláme, no. Jo. Ono to závisí... Kdo každý... to stojí dneska? No, všichni, no. O rovný nosy. No, hledat ty, co chodí k vám asi. Co s rovným nosem? No. Víte sám? Co je to za hrůzu? Vy byste byl tak zlomyslnej, že byste to někomu udělal? Dělám to, no. Děláte to. Jste škodolibej. A co s tím? Padají všichni stejně. No, jako ten nos není hlavní atributa toho obličeje. Teda je hlavní, ale tam spoustu dalších, takže no to lidi stejně nevypadá. No já mám ještě oči, to já vím. No. Až mají všichni rovný nosy, to je nuda, ne? No to tak nepřijde, no. No protože nejste v prostředí, kde jsou jenom rovný nos. Asi ne. To kdybyste byl, to byste viděl. A vy jste? Já byl jednou. Jo. Bylo to hrozný. Kde to bylo? Myslím, že u vás na klinice. Ondřej Měšťák! Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost. Těším se s vámi za týden na shledanou buď u televizních obrazovek, anebo tady v divadle Archa. Mějte se krásně.